zhodnocení dnešního utkání? No, moc pozitivních slov tam nenajdu. Zkrátka od první chvíle, od první minuty jsme zaostávali ne o krok, ne o dva, ale o víc kroků za soupeřem a ten prokázal kvalitu a pokud jsme mu umožnili hrát to, co on potřeboval, tak nás dokázal potrestat ve všech ohledech. Dnes jsme měli velké problémy v obraně a Sparta nás tak trestala jedním gólem za druhým. V obraně, ale obraně celého týmu. Není to o jednom, o dvou hráčích, není to o obrané čtyřce, to o celém týmu a my jsme zkrátka nepracovali už od vrchu tak, jak jsme měli a zkrátka jsme tomu soupoři dali prostor a umožnili hrát tam, kde on potřeboval a on už pak ukázal svoji kvalitu a produktivitu a dnes nám udělal lekci. Co říkáš na změny hlavního sudího po shlédnutí videa? Tak to video tam je od toho, aby, když si ten pan rozhodčí není ničím jistý, aby se poradil a já si myslím, že by to tak mělo být. Samozřejmě nám to vzalo penaltu, třeba možný gol, třeba možná změnu v tom utkání, ale co víc by mělo říct tu pravdu než video.